Kdybych měl asi 400 krestů, tak už máme DKčko. Rozestupy budou? První koule budou? Tak sunujte bombshely, teď stačí jenom rangetka, jsou jenom 3. To je... Za bossem je velká bomba, jo? Super. Tak, bomby jsou všechny to, můžete najít do bose. No, doufám, že jste měli to načaržované naplno, ty koule. No to je taky důležité. Špičtíte do bose s tím. Dává to něco? Jo. Dává to Damage. 2% damage to dá, jo? Což je, No tak. a je to extrémně nutné, protože jinak to potom nestíháme s tím damagem. Bacha, nezapalte nic. Tak, na fialovou. Jo, nic. No ale musíte být úplně naplno s tou koulí, takže všichni se musí dostat naplno. Pryč, jdeme k tomu velkému trashi, tam se to zapálí a budou druhé koule. Dávejte pozor, jo, ať nedostanete Budu rozstupit za chvíli. z toho trashe. Pozor. Tak, budou druhé koule. Cross. Tak, sundávejte bombshely, jo. Jsou relativně hodně blízko, takže rangetka by to měli zvládnout. Tak, natajte pod bose, pokud jsou na vás. Za bosem je Scrapmaster, jo, nezapomeňte ho prosím vzít. Aj bomba. Rozestupy, dejte si nějaké devky, je to bullet. Tak, bombshely tam jsou, ještě jeden bombshell tady je, samotný, prosím zdimidžovat. Chodí tady za někým. Tak, super. Je tam přímo pod bossem ten, jo, tak bacha na to. Jo, kikujte Scrapmastery, jo, ať přijdou tady k nám. Jsou tam dva, co teďka kástí. Super. A jdeme mezi tu červenou a modrou. Tak, budou další koule. Funguje. Tak, já se koudím, jo, takže... Za chvíli zase rozestupí, tak bacha je veľa trash. Bombshell na červené a tam je bomba, jo, na červené, tak bacha, aby... To bombshell na červené. Vezmu tu, jo, dobrý. Počkáme, nevíš, že do bose, počkáme. No víš, že jsou to bombshelly? Jo, dobrý. Super, tak posouváme se k těm dalším markám už pomalu. Je to toho Scrapmaster? Damage máme dobrý, bych řekl hodně, takže pojďme. Tak posouváme se, zapalit se asi trash před náma, takže posuneme ho hodně, ať tu nestojíme. Tak, další koule budou, připravte se. Fuck. Tak hlavně bombshely, jo, dolů zase. Bombshely dolů, jsou hodně blízko, takže je to paráda teďka úplně. Rangetka hlavně ty vzdálené, tam ten uprostřed, jo, a co nejrychleji ho sundejte. Tak, a bacha budou rozestupy a stojíme přímo mezi trashem, jo, hoďte si devky a bacha, ať vás to nezbytečně nezdimidžuje. Tak, posouváme Bomby jsou všechny? zelenou a fialovou. Můžu do bossa? Bomby jsou všechny. Kikujte Scrapmastery. Bombshelly ho boss. Jo. Vzadu Scrapmastery na červené, kiknout. Skáčou na nás, jo. Tak, rozestupy. Jdeme mezi fialovou a zelenou a koulíme se. Kikujte Scrapmastery. Tak, další koule. Cross. Tak, sundejte bombshely rychle, hlavně rangetka ty uprostřed, co jsou. Jo, a nenajďte do nich zbytečně. Tady na kraji, prosím vás, někdo. Tak Já tam nezdemím. rozestupy, dejte si nějaké devky, jestli můžete, použijte healthstony. Bomby dole? Ano. Bacha na bombshely, jo, jsou tady. Jo, kikujte Jedna tady jde. Do ní ještě rychle, ať nebouchne. Přímo pod bossem je trash, jo, tak bacha na to.
ještě křížek Scrapmaster, klikněte. Rozestupy, bacha. Tak, rozestupy budou. Tak, výborně, budou další, budou 6. koule, předposlední. Triangle. Tak, pojďme, koudíme se. A nechceme zvednout někoho? Můžeme nějaký to avio. Kali, alebo video. Bombshely, rychle, ty Rychle ty bombshely, jo. Rangetka, Někdo combat dress? No DPS. Nikdo nejde do tady téhle bombshely. Dobrý. To. Posouvejte bose. Bomby down. Někdo najel do bombshely, dávejte si pozor, jo, s tím. Rychle ty bombshely jsou plný, Tu jo. bombshellu ještě. Ještě tam je jedna, která má hodně HPek, jo, rychle, pojďme. Ale. Nestím jsme to, dobře, zkusme to nějak přežít. Devky si dejte. Když tak se healujte sami. Teďka s koulema všichni najedou do bose, jo, jak budete mít plný charge. A neděláme nic s bombshellama? Ne. Sedeme na ně. Jo, server správně. Prostě sedete na bombshelly, hlavně nenaberte. Triangle. A všichni věďte do toho bose, nikdo do velkých bomb, všechno do bose. Co nejrychleji. Tak, dobrý, stát na místě, bacha skáče tady Scrapmaster. Perfektní, 2%, pojďme. Fuck. Hazíte si devky. Nice. Ty pičo. Easy. Nebylo to